Takže vás zdravím u dalšího Kubertovo livestreamu na Twitchi a na Trvo multistream. Dneska ze série Mafie 2 Final Edition pokračujeme v dalším díle, sedmý díl samozřejmě na Kubert Gamer PC Games na YouTube. Sedmý díl, kde ukládám moje videjka na mém YouTube, takže pokud byste chtěli dát odběr, budu rád určitě following na Trovo nebo na Twitchi, takže budu rád samozřejmě. No a kde nás minule hlavní matador mýho příběhu, kde nás minule zanechal, tam budeme pokračovat, takže my si dáme pokračovat v příběhu. A zanesme se opět do amerického podsvětí první poloviny 20. století, kdy jsme zanechali v těžkém boji našeho hlavního hrdinu. Takže ten prcek. Neflákej se tady celý den, jo? Nechci to dělat. Hej, co ty kurva? Hej, kdo je to? Pičo, bylo rychlý. Co to bylo? No, tak to bylo teda rychlý. Bez zajímavý. Co to bylo? Zabijte ho, kreteni! Je to v prdeli. Prozil se. No tak to teda, to bude teda... Nestřílej nebo tvé kolegy zabijí. No co mám dělat? Asi? Nekecáš. Co se tam kurva děje? Vypadá to, že to. Tak to nevím teda. No a co on jako dělá? Nechám své kolegy zjistí, kde je Luka zavřen. Co jako mám dělat? Neflákej se tady celý den, jo? Nechci to... Hej, já tě vidím, debile! No ty... Zabijte ho, kreteni! No, to je pěkný teda. Kam mám jít? Kam jiná mám jít?
Co mám dělat? Ne? Neflákej se tady celý den, jo? Ne, ten se jmenuje Mike. No, tak to nevím teda. Třeba, co mám jako dělat? Nevím, jako to je. Kam mám jít? A kdo je ten prcek? Nevím. Ale do prdele. Prozradil se, no, to je dobrý ten ono. Jako nevím, co mám dělat. To jsem blázen. Ty časopis, no. Ty vole. No to je dobrý, ne? Playmate, ty vole. No, tak zase aspoň podíváme na něco. Časopis máme. Celý den, jo? Nechci to dělat celý den. Ty trápi! Sluchy! Oh. Neboj se! To je zásadě jak vyšitej tady teda. To nevím teda. Thank you.
celý sám. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej vora. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Že se na to vysereš? Jo, asi všichni něco. Vítal jsem si možná, že bych šel tady na vyk. Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš ušich nasráno, říkám, že pro dnešek končíte. Já ještě nedodělal výsledky. Ale nemusíme říkat to ještě. Patla, vypadí. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Kam teď? Zvuk je v pohodě. No, tak. Dík. Dobrý, jako no. Už jsem bylo nestreamoval, tak potřebuji nějaký videjko nahrát, takže tady jsem se trošku zasek. Sračky. Čunici. Nevím, co tady mám dělat. Jo, už nemáme prasata, máme tady na jatkách. Já jsem se tady trošku zasek teď. Kam mám jít? Tak co? Tady
No, co mám udělat? Dáme jídlo. Fajný. Špekáčky budu. Uniaku, ano. Kristián, co mám dělat? Čungu klobás. Mám hlad. Normálně tvé. Tady taky ne. Tam dostanu, musím na druhou stranu. Tady jsi tam směr. Hned jsem tam. Tam se musím dostat. A co teď? Kudyma, ne? Jdu pryč zase. Fuj. Sojatka. Jdi za zvukem, jo. Yes. O tom, že tu nic nevím, vím, kde budete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bez vás kšeft, ale tohle mu nevím. Jdem na to. No tak, jak to dostáváte do strany? Já nic nevím, já jsem jen učet. Nesen mě ty brejloune. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na tebe. Můžu vám někoho zachránit, to je jasný. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak, kurva, smrdí? Fuj. Hej, hej, někdo tam je? Hej, a kdo ty, kurva, seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři, kurva, hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitome, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslel, že ještě hníješ v lochu. Co si, kurva, myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku. Ale na tom stejně nezáleží. A jsem v prdeli. O, to muselo bolet. Pojď ty, zmrdě.
to ty zmrde. Yes! Ten chlap fakt vydrží pořádnej výpust, co? Podražení, jak mám to? Se mi kurva, zlom mu krk! Zmrde! Přizbova.
si až prdel! Tam to ne. A je, yes, yes. Chápi, postarejte se o něj. No tak to teda nevím, co to je? Dej mě dolů! Já ti kurva ukážu! Udělali jste kuru na velkou kuru, debilové. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů! Hajzl! Hajzl! Víc je, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Top. Udělali jste kurva velkou chybu, debilové. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů, prosím. Dík mi to, máš to u nás. Poslal tě Eddy. Do prdele, chudák Franky. Já to kurvu slizkou zabiju. Víc je, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, papi, jo? Ten malej buzerant si nasede do gati. A co je? Už jsou mrtví? Jo, jsou. Hadej, kdo je na řadě. Do prdele, pozdě už to. No tak mi to, pohni se. Thank you.
až o jeden. Kde je? Dobrá práce. Teď toho malýho buzeranta. Čuk, čuk. Otevřete vrátka, kuzlátka skurvený. Jen tak neotevřem. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím, použijem ten vozík. Kurva, skurvený. Co to? Čurák. Myslíš, že je tak kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Tak do toho! Kurva chytrej! Co? Do prdele ne! Co ne? Pojď se, ti zmrde! Dej mi pokoj, ti zase na svině! Ne, pojď mi, ne, ne, pojď mi! Ty jsem žádej, skurvi si! Než ruku namelu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se opět. Nemáš nápověd na krv, co? Dělá se mě zle, když vidím. Já se nebudu srát. Nejdřív na to vyzkoušit elektrický obušek, o kterým je kotom. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestane. Takhle to je, bude trvat trochu. Ten skurvenec si nezaslouží stěknout trik. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Vinci, otevři dveře, už to skončilo. Ty ještě žiješ? Jo, a co si čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šikovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Není tak špatný nápad. Nebo mě. Heisler, jdi za Eddiem do Falcona. Co mám, tady tu káru? Tomu říkám auto. Aha. Yes. To je kára. To je pořádná kára. Konečně jdem pořádnou károu, pořádným gabrioletem. Jezdí ve městě, na holová pás.
Ale nějaký barvě nezáleží, přece ne. Červená nebo zelená. Tady jsem už doma. A, jsem tady. To byla jízda smrti. No. Co je? No. Bože, bože, pane bože, to seš ty? Ví to, Kriste pane, proč se kurva nevykoupal, než jsi sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasný, co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn, a naši chlapi, našel jsi je? Jo, Lukas je odvezl na Jatka. Frank je mrtvej, ale Balls a Bean jsou okej. Okay. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takových tucet lukových goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý Edy. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. To je smrad, to beden pap. Slušně smrdíš, převlekni se. Dobrý odpoledne, arrivederci. Převlekni se. Mám jít z domu nebo co? No, jsi domů? Jsi domů. Pěkně smrdím. Musíme se jít převlít. No. No prdele. Co to je za pilota, ty vole? Doufám, že se vykoupete, než si to na sebe vezmete. Můžu pro vás udělat ještě něco? Vrát se do falku. Jak vám můžu pomoct? Dokonale padne. To vyšlo. Dejte na sebe pozor. Jasně, šéfe.
Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddie. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito, pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kuku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele, super. Díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. A co šlo? No, tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prvn. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej. Hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť. Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. A Mykonostr. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scaletta. Yes. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Mafiáni. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konsiliére... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli o rohu říct to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinové práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo.
Vše vím, Uniaku, je to jasně. To mi je jasný, že jako to mi nemusíš psát, to já vím. Kapitola 10. Pokojová služba, takže jsme se přesunuli do další kapitoly. Do 10. To mi je jasný, Uniaku, já to vím o tom. Jdu zvednout telefon. Haló? Ahoj, Vito, tady Eddie. Eddie, čau, ahoj. Potřebuju, aby se hned naklusal k Joeovi. No jasně, co se děje. Nemůžu ti to říct po telefonu. Fajn, za chvíli se tam. Hned jdi za Eddiem do Joeova bytu. No, ale my už opustíme hrdinu, který se dostal do mafiánské rodiny. Už je mafiánem prostě ze vším všudy. A to až příště, po osmém díle, jelikož jsme se dostali do 10. mise. Takže děkuju za sledování a vy, co sledujete na kanálu YouTube Kobert Gaming PC Games, budu rád za odběr, pokud se vám líbilo dnešní video z Mafie 2 a samozřejmě na provu na Twitchi za following. Takže my Vita opustíme na počátku 10. mise. No a příště se budu se na vás těšit u 8. dílu z této série Mafie 2 a zdraví vás Kubert, přeju zbytek večera a ahojte. Páček, sledáček.